Brně, aby vás přivítal na zápase 24. kola České fotbalové ligy, ve kterém za pár okamžiků hostíme sedmý dní tabulky městský fotbalový klub Rudin. Funkcionáře, hráče a přítímce hostí zde ve Štěchovicí srdečně vítáme. Rudin je domácí podě druhý nejlepší tým soutěže a hřiští soupeřů. Thank you.
Dneska jsme v domácím zápase získali dva body s Chrudimí. Byl to velice těžký soupeř, který se tady představil ve výborném světle. Fotbalovej, silný na míči, agresivní, chtěl hrát fotbal. Z začátku zápasu nám chvilku trvalo, než jsme se na ten jejich styl hry adaptovali. Pak se nám to tak ve 20. minutě, když se nám podařilo srovnat krok a řekl bych, že nakonec jsme v první půli měli tři hodně slušné situace, které mohly skončit gólem, ale vychytal nás gólman Chrudimí, který dával tři výborné zákroky. V druhou půli nás začal soupeř tlačit před naší bránu, nám se už nedařily protiútoky, nedařilo se nám dobírat odražené balony, takže se nakonec jsme to přežili. Zase bych řekl, že soupeř žádný vyložený šance se nevytvořil. Přežili jsme to na 0-0 a v penaltách jsme předali, abych tak řekl, Chrudimí černýho Petra, protože Chrudim to měla 0-4, my 2-6, tak teď to máme 3-6 a míč je na straně Chrudimí, myslím si, že penalt, aby je taky někdy vyhrála, což jim předali. Tak předpokládali jsme bojovný zápas, tady se soupeřem domácíma je to vždycky stejný, je to takový boj, předpoklad toho, že nepadne moc branek, je vysoký, taky se tak dneska stalo, byť musím říct, že my jsme v prvním poločase domácím nabídli dvě nebo tři šance našim špatným odkopem a tam se vyznamenal náš gólman Mrázek, který podržel ty naše akcie vysoko, pak jsme měli nějaký šance i my, gól nepadl, šlo se do penalt. A dneska jsem věřil, že protrhneme tu naši šílenou sérii, bohužel no, neprotrhli jsme ji, prohráli jsme, máme bod, je to bod zvenku, chtěli jsme bodovat, podařilo se nám to, takže úplně nespokojení nejsme, byť samozřejmě dalo se vytěžit víc, ale domácí s 9 remízama jsou mistři pokutových kopů, nebo v tom zahrávání, ne, že by měli až tak jako skvělou bilanci, ale mají s tím větší zkušenost než my a nakonec to prokázali a vyhráli, takže my se teď budeme soustředit na další utkání domácí, přijede k nám Benešov, Farma Dukly, už to vypadalo s nima velmi špatně s Benešovem, to trošku vložila ta Dukla a musím říct, že teď udělali perfektní výsledky a jsou na vlně a teď mají sérii vítězství, takže nás čeká náročné utkání, byť se může zdát, že to přijede s tým ze spodku tabulky, ale určitě to tak nebude, že by to bylo jednoduchý, takže nároční budeme obhajovat body a uvidíme, máme týden na to, skončil anglický týden, takže trošku odpočneme a budeme se soustředit na sobotu.